Dneska jsem si připravil takový jako rychlý, jednoduchý jídlo, to jsou provencálské krevety z Ratatouille, takže to bude rychlý, to budeme mít do 10-15 minut hotový. Znáte tak šloupou krevety? Já ne. Hele, to mě naučil jeden Japonec. Nám je, hej, čo? No, tady začneme. My si to vieme zariadiť, Suzy. Cibulku pěkně hezky sláme, už pěkně peskaj, tak víš, co to sníš a moc se nezasytíš. A za hodinu máš hlas, tak Tak kebyže mám takúto stravu, tak aj tá svetová jednotka by možno bola. No,